Tak vážení přátelé, krásný den přeju. My jsme teďka momentálně v budově KSČM na oslavách 70. Josefa Skály. A koho jsem tady nepotkal? A sice šéfa našich nových novin, která se tedy se jmenují Naše pravda, Ivan Nadbrežný. Ivane, já bych tě rád poprosil, řekni našim divákům něco o tom našem novém projektu, o tom týdeníku. Co je to zač? Tak já samozřejmě v době, kdy mám obavu i pocit, že lidi jsou zahlceni informacemi, ale prostě ten člověk si může v pátek koupit noviny, má celý víkend, případně celý týden na to, aby si prostě v těch novinách čet, aby ty noviny byly politický, společenský, ekonomický a aby ten týdeník byl taky magazínem. Zavedení toho týdeníku považuji za důležitou věc v současné novinářské práci, já s ním mám celoživotní zkušenosti. A druhá věc je taková, že opravdu nabízíme lidem možnost prostě uspořádat si, po týdně uspořádat si všechno to, co se na ně možná valilo, i když říkám, náš zájem je, aby si tam vyměňovali názory lidi, všichni lidi, kteří jsou opravdu od toho středu, ale nemluvme o středu, co to je střed, kteří opravdu mají zájem o levicovou politiku, ale my ji musíme vidět jako něco. Ona v té současné periodě je taková jakoby nedůvěryhodná, protože všechny sdělovací prostředky bijí za to, jak dobro dělá ta pravice, ale lidi pomalinku, tak, ne pomalu, a tak, jak budou možná teď rychle zjišťovat, že ty podmínky pro jejich život se budou zhoršovat. Musí přijít politika, která bude se věnovat člověku, bude ty státní instituce, vládu a ty zákonodárný sbor vést tomu, že takhle to nelze, protože nemůžete lidi vysloveně utejrat. My jsme dali zatím do těch 24 stran 4 strany magazínového čtení. Jsou tam prostě výročí, jsou tam zahrádka, měly by tam být hobby. Máme předtím ještě přílohu, která je specificky zajímavá pro lidi, kteří něco tvoří. Ale na těch dalších stránkách prostě chceme lidi trošku pobavit. A dokonce vidíme, že bude nutné hobby, rád dobrých a podobně, aby bylo víc. Takže zejména v této oblasti budeme rozšiřovat. Podařilo se nám, že předplatné roste, volný prodej roste. Samozřejmě, že teď hledáme cestu, jak se odprezentovat, aby třeba i lidi, kteří se chtějí přečíst, pobavit se, tak aby prostě si mohli to předplatné dát, anebo si chodit do trafiky noviny koupit. My máme web Naše pravda, máme i na Facebooku a dalších elektronických sítích, takže i ty ostatní média se souběžně tak nějak zdokonalujou, zlepšujou. Tam trošku pokrýváme to, aby jsme denně dávali aktuální informace, ale to je to, kde ty lidi si přečtou, ale říkám znova, já v současné způsobu života, v současném stylu života vidím jako vhodný prostě dát lidem určitou pohodu a informace, komentáře, úvahy, analytické materiály, dávat jim je v době, kdy trošku odpočívají. Dobře, Ivane, já ti moc krát děkuji za tvůj čas. Děkuji. Díky za představení novin. A vážení přátelé, tak až půjdete kolem trafiky nebo stánku s novinama, zvažte, jestli investujete pár kaček do tohoto druhu čtení. Věřte, že to stojí za to. Díky moc. Děkuji za rozhovor.